Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás na svém kanále u dalšího videa ze světa Warhammeru 40k. Redemptor Dreadnought je nový typ Adeptus Astartes Dreadnought, speciálně vytvořený, aby sloužil vedle Primary Space Marine. Cílem je, stejně jako standardní verze Dreadnoughta, poskytnout smrtelně raněným Primaris Astartes další šanci na pokračování ve službě císaři. Vyšší, širší a propracovanější než standardní dreadnoughti jsou tyto pilotované stroje poháněny plazmovými reaktory. Říká se, že pokročilé systémy Redemptoru jsou prokletí i požehnání. Duch stroje je zde natolik silný, že časem je nutné sarkofág vyměnit, jelikož duch stroje svého pilota redukuje na bezkvalý škvárek biohmoty. Naštěstí potenciálních pilotů je vždy dostatek. Nyní se podíváme na něco málo k pravidlům. Redemptor Dreadnought proti pěchotní verze 161 bodů, power level 7. Rychlost stroje 8, balistika a boj zblízka na 3+, síla 7, odolnost 7, 13 životů, 4 útoky na boj zblízka, morálka 8, save 3+. Výzbroj. Primární zbraní je těžký rotační kulomet o 12 výstřelech, 5-1-1 charakteristiky. Protiletadlovou zbraní, kdy proti klíčovému slovu fly, neplést se slovem flying, jsou to dvě rozdílné věci, střílíte na 2+, a proti všemu ostatnímu v základu na 4+. Je v pravé pasičce máme podporováno další rotační kulomet, který má prakticky stejné charakteristiky, akorát počet výstřelů je 6 a dostřel 24. Dále záložní zbraně Stormbolter, dva kousky, tedy celkem Rapid Fire 4, charakteristiky 4-0-1. Na boj zblízka máme 4 útoky pěstí, kde se dostaneme na sílu 14, AP-3 a zranění D6 každý. Alternativou k této výzbroji je, dalo by se říct, protitanková verze, kde místo primárního rotačního kulometu máme plazmový incinerátor s počtem výstřelů D6, charakteristikou 8-4-1, který je možno dát i přepálenou verzi, kde budeme střílet silou 9, AP-4, damage 2. Ale v okamžiku, kdy si tam hodíme na hit jedničku, tak sám sebe poškodíme. Opět raketomet, místo malého kulometu jsem namontoval plamenomet, Heavy D6 Autohit, 5-1-1, takže lepší verze plamenometu, a místo Stormbolteru máme granátomet. Praktické využití tohoto stroje, ještě se vrátím, bodový rozdíl 3 body, takže je to opravdu na vás, čím tenhle ten stroj osadíte, jestli protipěchotní nebo plazmovou verzi. Bojové využití. Střelecká verze protipěchotní je ideální na vyklidění nějaké pětičky skautíků nebo v prvním kole nějaký těžší pěchoty, protože budete mít AP2. Pokud se ale budete s tímto strojem hýbat, je nutný počítat s postihem za heavy, protože tento stroj nemá, že ignoruje postih za heavy, takže bacha na to. No a to je asi tak všechno, co se k tomuto stroji dá říci. Rozhodně je to pěkný supportní stroj, který nějak nevybočuje z běžných rámců protipěchotních strojů v té nižší cenové kategorii. A i jeho plazmová verze určitě najde nějaký možnosti, jak jí zahrát. Tak jo, já se s váma pro dnešní den loučím a chystám se ještě tento víkend natočit nějaké malovací video. Zatím!